Ahoj, jmenuji se Oliver Pape a jsem vášnivý kuchař a rybář. Proto jsem se rozhodl podpořit tuhle kampaň, která poukazuje na důležitost udržitelného lokálního rybolovu u nás i ve světě. Osobně si myslím, že lokálnost si zaslouží mnohem větší pozornost a je to jediná udržitelná cesta v oblasti rybolovu. Proto jsem si vybral jednu ze svých oblíbených českých ryb a připravil jsem pro vás jednoduchý recept struha duhového se zeleným křestem, mladými brambory a bylinkovou holandskou omáčkou. Dobrou chuť.